Ahoj lidi, tady je James a zase vítám u dalšího dílu naší nový minisérie a to jsou zajímavosti a bugy ve hře World of Tanks. A jakože ten bug je třeba dvou hráčů, tak jsem pozval Bartmana. Zdar. A dneska budeme testovat bug, nebo testovat, já už jsem ho zkoušel. A budeme lítat ve World of Tanks, takže to bude masakr. Takže nejdřív bude lítat Bartman a potom si vletíme taky my. Takže to bude super. Jako fakt, to jsem ještě nikdy neviděl. Ne, hele, já jsem to přišel vlivem, já jsem hrál s tím Tomem, myslím, Tom 770, myslím, že se jmenoval. A ten se o tom zmínil, takže jsem prohledával YouTube a internet a našel jsem to. A to je opravdu a funkční. A kam mám jet? Pojedeme k tomu mostu, nevím, jestli jsi viděl můj předešlý díl. Myslím, že se to jmenovalo nejlepší schovka, myslím. Nebo tak něco. Jo, to jsem viděl. Takže jakoby tam k tomu mostu, tam u toho. A vím, že jakoby lítat jde i na více mapách, jo, ale ještě jsem to netestoval. A není to vždycky úplně 100%. Takže, jdeme takhle. Tak, hele, já pojedu nahoru, já budu na mostě a ty pojedeš s tou, tím tunelem, nebo jak se tomu říká. Kterým? Tady pod tím. To je ten. Jo, tak jo. Tak. Ať tady najdu, tady může takhle. Tak a jeď. A porada jde dopředu, neustále. Pořád. Dej zpátečku, zkusat zpátečku. A zase najď. Jo, tak. Já, teď jsem se do toho úplně probagnul. Já vím, že asi tě nám uvolní místo. Jo! Oh shit! Kde seš? Bartme, kam jsi podletěl? Kde jsi tady byla? Kámo, ty letíš úplně kam dopryč? Tam, mně se to, ta hra celá sekla. Hele! Hej, bot! Hele, ty jsi pod zemí, jsi pod zemí! Do ty krve! Mně se sekla celá hra. No já vím, to dělá. No ty krve. No ty krám. Já jsem pak viděl tu minimu a pak jsem poletěl někam do prč a pak se zahučil pod zem. No ty krás. Tak jo, tak jdem znova. Tak super, Bartman už se to konečně nahrál jsem mu hra konečně a teď se máme druhý kolo. Teď poletím já. A uvidíme, jestli poletím líp nebo hůř. Ukážem si to i z toho druhého pohledu. Tak schválně. Jo, schválně, hele. Kámo, tohle je pro mě nejlepší bug, který jsem tady zatím našel, to je nejlepší zatím. To je prostě epic. Jo, tohle je fakt super. Tak, jdem. Ale jako, on to možná tady ještě s nějakými tanky, jo, on to ještě s něčím, ale já si nejsem jistý, jestli to funguje. Takže nevím. Už jsem viděl lítat, myslím, že KB1S-ku se už jsem viděl lítat, ale to je... Že s tím tankem, když jdeš, tak víš, že se si to povede, že to je vždycky 100%. Jo, ty máš zase mikový dílo? A ne. Jo, mám. Já mám to základový. Myslím teda. Tak já jdu nahoru, ne? Jo, ty jedeš nahoru. Hele, já už se buguju už teď. Tak, pojď. Hele, já, ty vole, už to reaguje samo. Ale trochu víc dopředu. No, tak a teď tam jeď. Wow, ale už se kmitá. Já jsem to testoval, tak jsem normálně, když jsem to testoval tím účtem s druhým, tak normálně vylítly oba tanky. Oba tanky vylítly. Že to bylo taky super. Jako fakt. Jo, fakt. Kámo, jak se nám to nedaří? No, protože se zahýbeš neustále. Musí stát na místě. Ale. Teď jsi se tam úplně zabagnul. Jo, hele, už tam jsem, no, tak pojď, ale. Pojď. No tak, tam jde easy. Teď jsem se hra. Oh! Shit, kam nás úplně vyletěl. Já nevím vůbec nic, ale. A to je, já to je, a my jsme spala celá hra.
Mně se sekla hra, ale jinak. Takže dámy a pánové, představte si, že teď jsme letěli, já tam hodím nějaký screenshot, protože nějak mi to nejde. Okay, no, hele, já myslím, že to tady ukončím, protože já mohu, než ta hra se načte. Já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil. Jo, já, Bartme, děkuji ti, že jsi přijal mé pozvání. A vlastně bylo to super. Já se s vámi loučím a čau. Čau.